Tak, dobrý večer z Městské knihovny v Praze. Omlouváme se za malé zpoždění se začátkem streamování způsobené nepředpokládatelným technickým problémem. Nicméně dnešní přednáška by se měla týkat bitvy na Bílé hoře, konkrétně bitva na Bílé hoře, vyvracení mýtů je ten název, který jsme pro tuhle přednášku zvolili. Je to součást cyklu Městské knihovny v Praze na téma Stavovské povstání a bitva na Bílé hoře, od něhož před několika dny uplynulo přesně 400 let. Tahle přednáška bude zaměřena na vojenské aspekty té porážky a jakkoliv velmi krátce uvedu kontext celého Stavovského povstání, tak primárně se budeme soustředit na poměrně krátký časový úsek od 27. října 1620 do 8. listopadu téhož roku, kdy tažení vyvrcholilo porážkou českých stavů na Bílé hoře. Já se pokusím vysvětlit, jaké jsou souvislosti a logika toho, k čemu na Bílé hoře došlo. A každopádně se pokusím alespoň částečně naznačit, jaké byly vojenské a možná i geografické a meteorologické příčiny porážky českých stavů. Abychom si ten kontext zasadili do toho celkového vojenského střetnutí, tak asi je v obecném povědomí, že od roku 1618, více než dva roky, probíhalo stavovské povstání, při kterém se čeští stavové postavili proti císaři, kterého předtím sami zvolili českým králem. Jinými slovy, jednalo se o povstání a vzhledem k tomu, že na obou dvou stranách můžeme najít Čechy, tak se s dnešní terminologií by se dalo říct, že se jednalo o něco jako občanskou válku. Je to sice s určitou mírou nadsázky, ale každopádně pro ten základní popis to v zásadě stačí. Ty vojenské konflikty se odvíjely střídavě. Na začátku stavové ku podivu měli určité úspěchy, dokonce se dostali až k Vídni. Nicméně s postupem té války se ukazovalo, že jejich diplomatický potenciál najít spojence byl od začátku poměrně malý a v roce 1620 už jednoznačně tahali za kratší konec provazu. Zejména to bylo způsobeno tím, že jim masivně docházely finanční prostředky. To je poměrně velmi důležité, protože se bavíme o kontextu válčení 17. století, které bylo založeno na tom, že státy v té době ještě nedisponovaly stálými armádami, tak jak si je představujeme dneska. Prostě ty státy měly relativně malé jednotky k dispozici panovníka a ve městech byly menší posádky, ale armáda jako taková se stavěla z žoldnéřů vždycky na začátku válečného konfliktu. Samotná generace těch sil samozřejmě byla přímo úměrná schopnosti toho válčícího subjektu generovat finanční prostředky, protože válka byla vždycky drahá, ale v případě, že armádu stavíte z žoldnéřů, tak do jisté míry jsou peníze tím úplně základním předpokladem pro to, abyste dosáhli nějakého úspěchu. Základní motivací vojáků, kteří bojovali na obou stranách, byl tedy žold. A ten žolt do značné míry sice převyšoval průměrný plat běžných lidí v té době, na druhou stranu byl velmi často vyplácen poměrně nepravidelně. Důležité je si taky uvědomit, že ten vztah byl do jisté míry založen na, dalo by se říct, obchodním vztahu, to znamená majitel pluku, plukovník uzavíral smlouvu s těmi najímanými žoldnéři a ti za poskytnutý plat poskytovali vojenské služby. Ten samotný pluk, potom ten plukovník do jisté míry pronajímal panovníkovi, čili suverénovi, a to většinou za finanční obnos, velmi často také za politické výhody, což bylo typické třeba pro Albrechta z Valdštejna. Bylo úplně jedno, jaké národnosti ten žoldnéř je, dokonce i jaké je konfese, to znamená, že i na Bílé hoře byste ve vojsku povstalců našli katolické vojáky a naopak na opačné straně byste našli vojáky protestantského vyznání. Toho plukovníka nezajímalo, jaké víry ten voják je. Velmi často mu to bylo opravdu téměř jedno. Rozhodující dokonce nebyla ani ta samotná národnost. Proto, aby se tu armádu udrželi v chodu, tak v zásadě byly potřeba tři věci, a to na prvním místě ten žolt, na druhém místě odpočinek a samozřejmě jídlo.
V zásadě si to může divák představit jako studnici bojeschopnosti, která se neustále vyčerpává. To, jak ti vojáci pochodují, případně bojují, tak se zvyšuje jejich únava. A vy je musíte nechat odpočinout, musíte jim umožnit, aby se najedli, to znamená, buď jim to, ty potraviny dovést, nebo jim umožnit, aby se je koupili, a především je platit. Obě dvě strany měly po celou dobu války problémy s financováním toho žoldu. Výrazně méně úspěšní byli stavovští a v zásadě se dá říct, že neschopnost českých stavů vybrat daně, aby zaplatili tu armádu, byla základní příčinou toho, že se nakonec zroutili. Ten nedoplatek na žoldu byl natolik vysoký, že ti žoldnéři už začínali tušit, že nebude nikdy splacen, a to tušení bylo správné. České stavy v té době už neměly žádné možnosti, jak ty peníze vybrat. Možná v tento okamžik, když se bavíme o mýtech, je celkem na místě říct, že si bavíme o českých stavech, ale v českých stavech nemuseli být nezbytně pouze Češi. Samozřejmě, že významná část těch účastníků povstání byli etnicky Němci, ale o národnostním pojetí, respektive o pojetí národa jako takového v dnešním slova smyslu v 17. století vůbec nelze mluvit. To znamená, ti stavové byli považováni za Čechy, pakliže vlastnili majetky v Čechách a byli součástí nobility vázané na české území. Tak to jenom pro dokreslení, že sice ta válka se nazývala česká a my dneska hovoříme o českém stavovském povstání, ale nelze se na to dívat optikou dnešního národa nebo dokonce jazyka. Na bojišti na Bílé hoře čeština byla každopádně v menšině i na straně povstalců. Tak to byl ten široký úvod a já teď vlastně přeskočím celé to střetnutí, které jsme si řekli, že se vyvíjelo střídavě, ale ke konci toho českého povstání už jednoznačně české stavy mlely z posledního, zejména finančně. To, co je velmi důležité si uvědomit, tak je to, že té bitvě na Bílé hoře předcházelo několik let válčení a konkrétně v roce 1620 několik měsíců velmi intenzivních pochodů, přesunů a občas i střetů, které postupně tu studnici bojeschopnosti vyčerpávaly, zejména na straně českých pluků, které byly v několika případech dokonce nejen na hranici, ale za hranicí vojenské spoury. Teď se velmi rychle posuneme takovým, my tomu říkáme vojáci, operačním skokem na bojiště u Rakovníka, které v tento okamžik můžete vidět na obrazovce. Modrou barvou budou označeny jednotky nepřátel, červenou barvou jednotky českých stavů. A to, co vidíte na obrazovce, je jejich postavení u Rakovníka, které zaujali v období mezi 27. říjnem 1620 a 5. listopadem. Proč vám to ukazuju? Ten důvod je poměrně jednoduchý. Nahoře na severu mapy vidíte polní opevnění císařských a ligistů. V pravém dolním rohu, v tou červenou linii, je zdůrazněna linie stavovských a úplně dole v pravém rohu vidíte opevněný Rakovník, o který se stavovští opírali. Ukazuji vám to proto, že obě dvě strany v tento okamžik zaujaly do jisté míry obdobné postavení, jaké měly o několik dní později na Bílé hoře. V této pozici strávili několik dní. Ze strany císařských a ligistů docházelo k pokusům vyvolat rozhodující bitvu. Nicméně vždy to skončilo větší či menší šarvátkou a většinou za kratší konec provazu opět tahali stavovští, kteří ovšem udrželi tu hlavní linii a císařští a ligisté dospěli k tomu, že na tomto místě rozhodná bitva svedena nebude, protože obě dvě pozice byly opevněny docela slušně vybaveným a vybudovaným polním opevněním a přímý útok by znamenal poměrně vysoké ztráty. V tento okamžik ještě podotknu, že na straně stavů v tento okamžik stojí asi 20 000 vojáků, na straně císařských asi 18 000 vojáků a katolická liga měla v tento okamžik asi 13 až 15 000 vojáků. To je poměrně velmi důležité, protože ty císařská vojska byla posílena vojsky katolické ligy pod velením bavorského vévody Maximiliana, čím se jejich síla poměrně zásadně zvýšila.
Takže skončili jsme u toho, že císařští a ligisté dospěli k tomu, že jakkoliv v jednotlivých taktických šarvátkách jsou úspěšní, velkou bitvu nevyvolají, protože by zřejmě nebyli schopni prorazit opevnění stavů. A rozhodli se, že se z toho opevnění, že se z té pozice vyváží, vyrazí na Prahu a pokusí se z toho vymanévrovat do nějaké méně výhodné pozice, v které by je do té bitvy přinutili. To, co v ten okamžik udělali, tak bylo zabezpečení pozic na severu, kam poslali několik pluků Albrechta z Valštejna. Toho vidíte označené jako takový krátký žlutý obdélníček, což je důvod, proč se samotný Valštejn bitvy na Bílé hoře neúčastnil. A 5. listopadu se začali pomalu přesouvat směrem na Prahu. Záměrně je to zobrazeno jako takový hadi, my jsme tomu pracovně říkali závod žížal, protože ta armáda na přesunu se pohybuje v takové dlouhé koloně. Ty kolony měly délku 3 až 4 kilometry, takže jak ta modrá, tak ta žlutá čára v tento okamžik představují 2,5, možná 3,5 kilometru každá. Ta armáda prostě musela po těch pochodových proudech se dostat pokud možno do blízkosti komunikací a co nejvíce vojáků dostat na nějakou slušnou cestu. Zajímavé je, že se císařským ligistům povedlo poměrně velmi šikovně z toho bojiště vyvázat a jakkoliv si toho všimli stavovští relativně brzo, tak nebyli schopni prakticky půl dne zareagovat a jediné, co udělali, tak odeslali Turnův pluk, který vidíte zase tady tou malou červeným obdelníčkem, tak ho vyslali na Prahu. Turnův pluk pochodoval nalehko, bez spížních vozů, velmi rychle dorazil do Prahy, nezastavil se na Bílé hoře a pokračoval přímo až do vnitřního opevnění Prahy, kde zůstal až do rána 8. listopadu. Jakmile si stavovští uvědomili, že je císařští a ligisté v tento okamžik vymanévrovali, tak pochopili, že musí udělat nějaký krok, kterým to zpoždění doženou. Rozhodli se tedy, že půjdou s kratkou, která ovšem vedla přes křivoklátské lesy a to je mimořádně náročný terén. Takže císařští a ligisté postupují po trase, která je dlouhá něco přes 60 kilometrů, ovšem vždycky platí, že při tom pochodu ta armáda a ti vojáci jednotliví napochodují víc, protože nejdou úplně přesně po té nejkratší trase. A ta cesta přes křivoklátské lesy měří něco přes 50 kilometrů a opět si k tomu připočtěte 15 až 20 kilometrů navíc, jak ti vojáci pochopitelně nejdou úplně po té nejkratší možné cestě. Ten rozdíl spočíval v tom, že ta severní trasa, po které se pohybují císařští a ligisté, tak je relativně pohodlná a vede o něco slušnější cestou. Ta jižní trasa, která je o něco kratší, tak je mimořádně náročná a vede opravdu velmi těžko prostupnými stezkami právě přes ty křivoklátské lesy. A tady došlo k tomu, co fakticky přeznamenalo a je hlavní příčinou toho rychlého zhroucení na Bílé hoře, protože jsme si řekli, že ti vojáci stavovští byli už velmi demotivovaní už u Rakovníka, dokonce už předtím, protože jim nebylo placeno. Dokonce z Prahy jim místo peněz posílali plátno a chleba. Nicméně to samozřejmě žoldneře asi dlouhodobě motivované nemohlo udržet. A v zásadě jejich bojová motivace byla extrémně nízká už u samotného Rakovníka. To, co se stalo mezi 5. listopadem a 8. listopadem, bylo to, že se zároveň extrémně unavili i fyzicky. Málo spali, neměli sebou příliš mnoho jídla, protože aby mohli postupovat rychle, tak spíšní vozy odeslali na Beroun a museli dohnat to zpoždění, to znamená museli postupovat rychleji a těžším terénem. Takže to, čemu říkáme závod žížal a co teďka vidíte na obrazovce, tak v zásadě probíhalo jako pokus obou dvou armád dojít k Praze dříve a zaujmout výhodnější pozici. Převýšení, kterým museli projít, bylo přibližně srovnatelné, ale terén byl každopádně daleko těžší v případě trasy, kterou šli stavové. Jinými slovy, už jsem říkal na začátku, ta studnice odvahy se v tento okamžik vyčerpala téměř na dno. Když stavové vyšli někde u Unhoště z lesa, tak velmi rychle vepředu postupující ligisté zjistili, že se nacházejí poměrně blízko u sebe a stavové přestírali vybudování nočního ležení. Ligisté jim na to skočili, obě dvě armády se zastavili, ligisté nechtěli útočit, protože čekali na vzadu postupující a pomalejší císařské a stavovští je chtěli
přečůrat, to znamená, chtěli, aby je zdrželi. V zásadě oběma tento záměr vyšel, to znamená, že navzájem ty armády znovu začaly budovat postavení u Unhoště. Problém byl v tom, že na straně stavů to byla pouze léčka, pardon, to byla lest, to znamená, že to postavení nemysleli vážně a jakmile padla tma, tak 7. listopadu vyrazili směrem na Bílou horu. Tím pádem to znamená, že po tom mimořádně vyčerpávajícím přesunu od 6. 7. listopadu opravdu s minimem odpočinku a jídla, tu poslední noc ze 7. na 8. listopadu prakticky vůbec nespali, dorazili na Bílou horu a na Bílé hoře zbudovali poměrně dlouhé, asi 2 kilometry dlouhé postavení, které přehradilo do dneška vedoucí komunikaci od hostince na Bílé hoře směrem na Unhošť. Pozice na Bílé hoře byla stavovským velitelům velmi dobře známá. Vojenskou terminologií to byl tehdejší Buzerplatz, správně se tomu říkalo technicky Musterplatz. To znamená místo, kde stavové demonstrovali, kde stavovští velitelé demonstrovali stavům, že počet vojáků, kteří deklarují, že mají, skutečně existuje. Postavili je do řad a kontrolovalo se, jestli ta jednotka je bojeschopná, vybavená a zejména, jestli má správné počty. V tento okamžik je možná důležité říct, že v tomto se hodně švindlovalo, v zásadě na všech stranách, ale v případě českých stavů to bylo až chronické. Konkrétně české pluky stály při stejném počtu výrazně více peněz než například moravské. Tam, kde na českého vojáka, respektive vojáka ve službách českých stavů připadalo třeba 9, 11, 12 zlatých, tam moravský bral 8. Nicméně těm vojákům ve skutečnosti těch peněz dorazilo méně, hodně toho zůstalo za prsty těm plukovníkům. A naopak moravské pluky byly vypláceny pravidelněji, čili měli i vyšší morálku. Ten samotný fakt je ještě horší tím, že daně, které vybírali čeští stavové, tak byly vybírány poměrně velmi neúspěšně. Existovaly velké doplatky na daních a to mimochodem i zcela pravidelně na straně vlastně stavovské vlády, čili direktoria, kteří trvali na tom, aby platili všichni ostatní, jenom ne ti, koho se to týkalo. Což v případě, že takovou praxi praktikují všichni, tak pochopitelně vede k obrovským daňovým nedoplatkům. To je jedna z dalších příčin toho, že povstání v zásadě v tento okamžik už nemělo šanci na úspěch, jakkoliv ty prostředky k dispozici by mohly být. Znamenalo by to vymáhat je především od těch samotných účastníků, což se dařilo jen velmi obtížně. Takže zpátky na Bílou horu, kde se nám na bojišti někdy od půlnoci ze 7. na 8. listopadu začala rozestavovat stavovská armáda. V tento okamžik měla asi 15 000 vojáků, protože Turnův pluk se nachází ještě pořád v Praze a část důstojníků a dokonce i vojáků pokračovala z Bílé hory do Prahy a zpátky na bojiště se přes přímý rozkaz vůbec nevrátila. To znamená, že pravděpodobně na bojišti bylo výrazně méně než o něch 20 000 vojáků, kteří v okamžik byli k dispozici. Odhadujem, že to mohlo být 15, 16, maximálně 17 tisíc vojáků. Ta linie, do které se rozestavili, byla na poměrně dobrém místě a když ráno 8. listopadu přišli na místo nejdříve ligisté a následně císařští, tak ta formace stavů jim připadla jako velmi silná a po vojenské stránce ji hodnotili jako velmi šikovnou. Nicméně měli už některé dílčí informace o tom, že morálka na straně stavů je poměrně velmi slabá, ale každopádně ještě nebyli přesvědčeni o tom, že dojde k bitvě. Moment, kdy mohli stavové tu porážku odvrátit, ještě než by došlo k samotnému sestavení ligistů, tak bylo přesně v tento okamžik, kdy tady vidíte Litovecký potok a ta ligistická armáda, která přicházela od Hostivic, tak vlastně musela po jednom jediném místě, což je mostek přes Litovecký potok někde v těchto místech, tak vlastně musela projít úzkým hrdlem láhve, kdy se kompletně celá ta pochodová formace musela protáhnout několika metrovým můstkem. Ne proto, že by ten potok byl tak hluboký, ale protože kolem byly mokřiny a projít se to prostě nedalo.
Takže si představte, že stavovští vidí, jak se dole ti ligisté vlastně rozdělili. Polovička ligistů ještě neprošla, druhá už prošla a formuje se. Ten most hájilo asi 500 stavovských mušketýrů, ale ti při první šarváce utekli. A stavovští velitelé navrhovali, že v tento okamžik zautočí, protože ligistická armáda je rozdělena na půl a císařská armáda má dvouhodinové zpoždění a teprve se blíží od Hostivic. Historici velmi často zmiňují, že generál Hohenlohe byl ten, kdo trval na tom, že útočit nebudou. Velmi často se mu to vytýká, protože kdyby byl na jeho místě někdo formátu Napoleona, tak by si tu příležitost, kdy půlka armády ještě nepřišla na místo a ta, která tam už je rozdělena ještě sama na půl, tak to by se nenechal žádný vojevůdce ujít. Pravděpodobně Napoleon by to asi zvládl, nicméně jakýkoliv jiný velitel, jako byl například Hohenlohe, který byl dostatečně zkušený na to, aby věděl, že ti jeho vojáci jsou už v mizerném morálním stavu, tak se prostě bál, že nebude schopen k tomu útoku přinutit. Velmi pravděpodobně už tušil, že maximum toho, co jsou schopni dosáhnout, je udržet ty vojáky v bojové obrané pozici a nakonec se ukázalo, že nebyli schopni ani toho. Takže ligisté přišli k Litoveckému potoku, překonali ho, začali se řadit a začali se řadit někde poblíž dnešní věznice v Ruzini, respektive kousek nad ní směrem k Bílé hoře. O 1,5 hodiny později, dopoledne, se na místo dostavila i linie císařských, přičemž zaujali pozici někde poblíž dnešního kostela svatého Martina v Řepích a obě dvě armády se rozmístily do poměrně silných pozic, poměrně silných formací založených na takzvané španělské škole. Ta byla typická tím, že používala velké masivní španělské tercie, což byla obrovská masa vojáků, kteří byli natěstáni do relativně malého prostoru. Zpravidla se to formulovalo tak, že uprostřed byli pikeníři, to znamená vojáci s těžkou obranou výzbrojí a asi víc než 5 metrů dlouhými píkami a po okrajích byli mušketíři, kteří neměli ochranou výzbroj, ale naopak disponovali mušketou, čili byli schopni vést boj palbou. A důležité bylo, že vlastně neustále musel ten velitel kombinovat palebnou silu těch mušketýrů, kteří ale sami o sobě nebyli schopni se bránit proti přímému útoku jezdectva, a naopak pasivní obranu pikenýrů, kteří sami o sobě nemohli nic zničit, protože nestříleli, ale byli velmi dobrou obranou složkou v případě, že ti mušketýři stihli se schovat za ně při útoku jezdectva. Naopak stavové v ten okamžik už byli rozestaveni v poměrně velmi subtilní, tenké a dlouhé linii a i ty samotné útvary byly složeny z jednotek, které byly rozmístěny podle takzvané nizozemské školy, která byla typická tím, že ty útvary byly velmi mělké, podlouhlé a umožňovaly střílet v jeden okamžik podstatně většímu počtu mušketýrů. Jinými slovy, nizozemská taktika umožňovala stavům podstatně větší palebnou sílu, ale taky to znamenalo, že ty útvary musely být schopné ty masivní tercie nepřítele rozstřílet ještě předtím, než by došlo ke střetnému boji tváří v tvář, protože tam by naopak ty malé a tenké útvary stavů neměly proti těm terciím šanci. Aby to fungovalo, musí ty malé, tenké útvary stavů velmi důsledně spolupracovat, musí si navzájem pomáhat, což předpokládá vysokou morálku, perfektní výcvik a dokonalou secvičenost. V tento okamžik už stavové neměli nic toho a výsledkem byla situace, kterou si ukážeme za chvilku. Teď je dobré si uvědomit, že stavové stojí v zásadě ve dvou liniích. Ty linie jsou na střídačku pěchota a jízda. Jízdu poznáte vždycky podle toho, geometrické obdélníky jsou diagonálně přepůleny. Je to samozřejmě schematické, protože pro jednoduchost ty jednotky dále nedělíme, ale každopádně je to vlastně šachovnicové rozmístění vždycky jezdectvo, pěchota, jezdectvo, pěchota, v druhé linii obráceně. A ve třetí linii tady vidíte poměrně velké množství uherské lehké jízdy, což
představovalo možná až 4000 jezdců. Bohužel ti byli velmi demoralizováni, protože v noci předtím usli v dnešní Ruzyni, a když je tam ráno císařští a Poláci, polští lehce jezdci přepadli, tak byli Uhři úplně nepřipravení, část z nich byla zmasakrována a zbytek ustoupil skrze pozice do třetí linie, kde se rozložili, aniž by zaujali bojovou formaci. Takže byli demoralizovaní a ještě po tom výprasku v Ruzyni v noci demoralizovali ty jednotky, přes které procházeli dozadu, což je velmi důležité pro ten další vývoj bitvy. Tak v tento okamžik se nacházíme někdy těsně po 12. hodině 8. listopadu 1620 a ta bitva začala útokem císařské armády, kdy se ta velká masivní formace složená z pěchotních tercí a jezdectva pomalu pohnula dopředu. A vlastně to, co udělali, tak byl zkusný útok. Oni tomu řekli pokus o velkou šarvátku. Dneska bychom řekli průzkum bojem. Proti ním, proti císařskému jezdectvu, vyjelo jezdectvo stavovské, které překvapivě v tento okamžik uspělo a povedlo se jim ty jezdecké jednotky císařských, oba dva pluky, které byly nejvíce vepředu, tak se jim povedlo rozehnat a zahrát je zpátky z té výchozí pozice. Pro tento okamžik je příznačné, že ten scénář už se bude opakovat, protože v momentě, kdy císařští nebo ligisté utrpěli v té bitvě jakýkoliv menší dílčí neúspěch, tak ty jednotky se stáhly, vrátili se do výchozí pozice, sformovali se znovu, přeskupili se a vraceli se zpátky do bitvy. Stavovští při jakémkoliv prvním kontaktu v zásadě ztratili vnitřní kohezi, ustoupili, už se neformovali zpátky a prostě utíkali z bojiště. Takže potom prvotním nepříliš velkém úspěchu, kdy se jim povedlo odrazit první průzkum bojem toho císařského jezdectva, tak další jezdecké jednotky rozprášily ty zprvu úspěšné stavovské jezdce. Ti se fakticky rozpadli, vrátili se zpátky na výchozí pozici, tam se nezastavili a pokračovali zpátky. Do boje už se nevrátili, což se pak typicky opakovalo vlastně u všech stavovských jednotek. V tento okamžik v dolní části obrazovky vidíte postup prvního pěšího útvaru, což byl Turnův pluk, rozdělený na dvě poloviny. A ta první polovina, které měl velet starý Turn, který v ten okamžik na místě vůbec nebyl, postoupila kupředu na vzdálenost asi 300 metrů, čili úplně neefektivní vzdálenost pro palbu mušket, symbolicky vystřelili a pak se doslova demonstrativně rozpustili. Ten moment je teďka velmi důležitý, protože jakmile ostatní s nimi postupující jednotky viděli, že ten elitní Turnův pluk to prostě zabalil a opravdu doslova demonstrativně opouští bojiště, tak udělali to tež. Velmi pravděpodobně tou hlavní příčinou, a dá se říct, že prakticky jistě tou příčinou, bylo to, že ta studnice jejich bojeschopností byla vyčerpána úplně na dno. Oni tím už několikrát vyhrožovali, teď to prostě reálně udělali. Zajímavé je, že se nerozpustili na té původní pozici, ale ten rozkaz útoku poslechli a symbolicky vystřelili. Což se dá velmi snadno vysvětlit tehdejším pojetím cti v tehdy bojujících žoldnéřských armádách, kdy oni ten svůj závazek bojovat naplnili prostě symbolicky, ale protože nebyli placeni, tak se následně doslova rozešli. Teďka na obrazovce uvidíte, že se rozpadá vlastně velká část levého křídla a obě dvě ty formace císařských i ligistů nadále, dá se říct, téměř neodvratně postupují kupředu. Tento okamžik stavovští zkusili ještě použít jezdectvo, které stálo ve druhé linii, nicméně scénář zase opakuje, jakmile dojdou na bojovou vzdálenost, tak ustupují. To, co vidíte nyní na obrazovce, tak je postup velké formace polských kozáků, kteří původně z týlu císařské armády vyjeli na dnešní výšinu na ten středový výběžek u Bílé hory. Dneska to poznáte podle velké krychlové reklamy, která je přibližně uprostřed toho pahorku. A tam viděli velmi dobře, jak na vlastní armádu z obou stran, v tomto případě na modré ligisty,
tak i na ty žlutě označené císařské a především velmi dobře viděli na stavovskou armádu, protože v ten okamžik se ocitli prakticky v jejich výšce. Bylo to lehké, velmi nedisciplinované a divoké jezdectvo, které se vyhýbalo útoku na sformované jednotky a čekali na nějakou lepší příležitost, která přijde za okamžik. Pokud byste si chtěli zorientovat to bojiště s reálnou situací pro ty, kteří znáte tu samotnou geografickou situaci, tak tady, kde teď ukazuju kurzorem a kde je ta velká červeno-bílá vlajka, tak tam je dneska ta mohyla na Bílé hoře, čili to bojiště ve skutečnosti bylo podstatně větší než ta samotná mohylka, která je tady, ale to bojiště se táhlo dalšího 1,5 kilometru až k naproti kostelu svatého Martina v Řepích. Jakmile se povedlo císařskému jezdectvu odehnat další jezdecké jednotky stavů, tak se fakticky ukázalo, že levé křídlo stavovské armády prakticky zmizelo. A následně uvidíme situaci, která je známá všem, kteří četli mistra Kampána od spisovatele Wintra, a totiž, že mladý princ Anhalt s jeho jezdeckým plukem, který stál přibližně ve středu bojiště, je to tenhle ten útvar, který ukazuju kurzorem, tak vidí, že všechno levo se rozpadá a pokusí se tu situaci zachránit tím, že velmi překvapivě zaútočí přesně na bod dotyku mezi armádou císařských a armádu ligistů a přesně do toho bodu styku bude on útočit se svým jezdeckým plukem. Bylo to dobře načasované, bylo to velmi odvážně provedené a bylo to velmi efektivně provedené. To znamená, v momentě, kdy půlka jeho pluku přijede před tuto jezdeckou jednotku, což jsou císařští krysníci, velmi těžce ozbrojení jezdci, tak je palbou rozežené. Tento císařský pluk tak zaútočí na pluk, který stojí za ním a s těmi posilami zničí i jej. Čili ten jezdecký útok byl mimořádně úspěšný. Tady vidíte, jak se Anhaltův pluk spojuje a ničí další jezdecký útvar císařských. Při tom ústupu ti jezdci narušili tercí té pěchoty, která byla za nimi, a protože se mušketíři nestačili schovat za pikeníry, tak Anhalt následně zaútočil i na tu pěší formaci a zničil dokonce i tu tercí. V ten okamžik ale už se hybnost toho útoku vyčerpala a jednotky druhého sledu a jezdecký pluk ligistů, kterým byl poslán na pomoc z téhleté formace, tak Anhalta prakticky na místě zničili. Anhalt sám byl zraněn a zajat. Většina vojáků byla pobita a zajata. Utéct se povedlo jen poměrně malé části. V tenhle ten okamžik vyjeli na horizont ti uherští jezdci, kteří celou dobu nečinně stáli ve třetí linii, protože při zničení těch prvních dvou jezdeckých pluků slyšeli křik Anhaltových jezdců Vitória. Ti uhři byli velmi nedisciplinovaní a to, v čem opravdu excelovali, tak bylo rabování, takže se zatušili možnost, že by mohli něco rabovat, vyjeli na horizont, zjistili, že situace je přesně obrácená. A v ten okamžik na ně zaútočili ti čekající polští kozáci, kteří se nacházejí teď v té středové pozici, což se stává právě v tento okamžik. Takže toskánští jezdci a zejména obrovský útvar polských kozáků zaútočil na uhry, ti propadli panice a motolským údolím běželi až k Vltavě, se sedali z koní, před těma vinicema se blbě utíkalo a ti kozáci z těch uhrů udělali doslova uherský salám, pokud si můžu dovolit vojenský příměr. Tento okamžik už se ta linie fakticky rozpadá. Doslova došlo k tomu, že se roztříštila a ty střepy vlastně zhrnují obě dvě armády směrem na Vypich. Většině jednotek se podaří ustoupit, pouze část moravského pluku ustupovala špatným směrem a uvázla u zdi obory letohrádku Hvězda, což vidíme v tento okamžik. Napřed na ně zaútočila císařská jízda, která se za chvilku objeví tady. Ta neuspěla a následný pěchotní útok ty Moravany natolik zmasakroval, že Moravani se vzdali.
Bavíme se o Moravanech. Ve skutečnosti naprostá většina těch vojáků velmi pravděpodobně byla naverbována v Uhrách anebo mluvili německy. Jen malá část byla doverbována na Moravě. Nevíme to přesně, protože záznamy k tomu neexistují, ale pravděpodobně Moravanů, kteří by mluvili moravským nářečím, by se tam našli opravdu spíše menšinu. Co velmi dobře vystihuje situaci celé té hrdiny obrany, tak je fakt, že ona nebyla ani tak hrdiná, jako zoufala. Oni prostě v ten okamžik už neměli prakticky žádnou naději, že se jim podaří ustoupit, tak opravdu bojovali o život. Bojovali poměrně úspěšně, takže jim byla dána možnost se čestně vzdát, což taky udělali. Plukovník Šlik, který jim velel, tak následně přešel do císařských služeb, pravděpodobně jako ostatní jeho vojáci, a pan plukovník Šlik, čili velitel těch Moravanů, to v císařských službách dotáhl až na hodnost polního maršálka, čili nemůžeme úplně říct, že by to byl hrdina bez bázně a hany, který by vykrvácel u Letohrádku Hvězda. Naopak následně udělal velmi dobrou kariéru v císařských službách. Zajímavý ještě fakt, že po celou dobu té bitvy v oboře Hvězda u Letohrádku stálo 18 stavovských vojáků, kteří si ale neprobourali žádné průchody tou zdí, takže fakticky nemohli ven útočit a nemohli ani v tomto případě už ani utíkat. To znamená, že v momentě, kdy všichni ostatní ustoupili, tak císařské jednotky překonaly tu zeď a ty jednotky uvnitř stavovské zmasakrovaly. Mezitím zbytek pronásledoval ustupující stavovské směrem až za Vypich. Tak. Jaký závěr můžeme udělat z toho, co se stalo na Bílé hoře? Jednoznačně se dá říct, že se jednalo o bitvu poměrně smrtící, protože na straně stavovských zahynulo asi 2500 vojáků. Bezpečně to víme u 1600, kteří byli spočítáni přímo na bojišti vojáků obou stran, a několik set Uhrů zahynulo při tom útěku k Vltavě přes Motolské údolí. Další vojáci, prakticky celá garda Fridricha Falckého, zahynula v Letohrádku Hvězda. Takže ten počet může být 2500 na straně stavů a kolem 400 až 700 na straně císařských a ligistů. Takže dohromady tam padlo kolem 3000 vojáků, což je na 30. válku relativně velký počet ztrát. Každopádně to nebyla šarvátka, ale každopádně ta bitva byla velmi krátká. Necelé 2 hodiny je opravdu velmi krátká bitva a v zásadě došlo k tomu, co jsme si už řekli několikrát, to znamená na straně stavů k vyčerpání studnice bojeschopnosti úplně na dno, takže na Bílou horu přišli unavení doslova do rezignace, kdežto císařští a ligisté sice také trpěli únavou, ale byla to únava do naštvanosti, čili to byl vlastně na té Bílé hoře takový boj mezi rezignovaným a naštvaným, což logicky zpravidla nemá dobrý výsledek pro toho rezignovaného a naopak vede k úspěchu toho naštvaného, což se tady přesně stalo. V případě mýtu, že tohle byla bitva mezi Čechy a Němci, tak to se dá jednoznačně vyvrátit, protože na straně stavovských bojovalo Čechů maximálně třetina, spíše méně. Naopak spolu s nimi bojovali pluky z hornorakouských a dolnorakouských stavů, takže významnou část té stavovské armády tvořili Rakušané, mluvící pochopitelně německy. Velkou část, dokonce dalo by se říct možná vůbec největší kontingent, byli uherští jezdci od Gabriela Bethléna a zbytek těch vojáků byl naverbován všude po Evropě, takže převažující jazyk, jaký by se slyšeli na obou stranách bojiště, by byla němčina, ale úplně stejně by se slyšeli francouzštinu, španělštinu, latinu a samozřejmě maďarštinu. Jestli něco naprosto perfektně ilustruje bitvu na Bílé hoře, tak je to rozhovor velitele stavovského výmarského pluku, který pochopitelně mluvil německy, s velitelem uherské jízdy Kornisem, který pochopitelně mluvil maďarsky, a tím pádem jazyk, kterým se spolu dorozumívali, byla latina, v případě obou vojáků celkem špatná. A ten výmarský velitel se snažil přesvědčit toho uherského, aby ještě neustupoval, a ten uherský velitel mu ukazuje, ale podívejte, Němci utíkají, Germany kurund. A na tomu ten německý velitel říká, dobře, dneska nechci být Němcem, dneska chci být Maďarem.
podívají se na ty postupující legisty, otočí se a utekli oba dva. Takže já ten příběh už jsem použil po několikáté, ale podle mě tak dokonale vystihuje realitu té bitvy na Bílé hoře na straně stavů, že možná k tomu není moc co dodávat. Tohle nebyla bitva na jedné straně česky mluvících vojáků, na straně druhé německy, na straně stavovských vojáků německy mluvilo pravděpodobně více než česky a úplně stejný babylon jazyků by se našli i na straně druhé. Obecně totiž nemá moc valného smyslu dívat se na války 17. století optikou národnostních států, tak jak je známe od 19. století do dneška. Národnost v 17. století prostě nehrála takovou roli, jakou hraje dneska. A v zásadě se dá říct, že v tom smyslu, jak ji chápeme dneska, v 17. století vůbec neexistovala. Každopádně, pro co je to zajímavé, tak je to docela zajímavé historické období, v které docházelo k centralizaci států. To znamená, že panovník se snažil uchopit větší díl moci, což směřovalo postupně k absolutismu a později osvícenému absolutismu. Ale v žádném případě se nejednalo o něco, co bychom mohli nazvat tragédií českého národa. Tragédie to byla maximálně pro ty vojáky, kteří tam padli a pochopitelně pro tu část českých stavů, kteří se připojili k povstání a kteří to následně zaplatili majetkem, někteří z nich i hrdlem na Staroměstském náměstí o několik měsíců později. Že jsme si z toho dneska udělali takové období, kdy jsme 300 let upěli a tak trošku se rochňáme v té porážce, je možná na úplně jinou přednášku a na úplně jiné vysvětlení, ale já bych se proto spíš přimlouval k tomu, dívíme se na to jako na zajímavý historický vývoj, kdy Češi ne poprvé a zdaleka ne naposledy stáli na obou stranách a každopádně bychom se na to měli dívat racionálně na základě faktů, nikoli na základě emocí a propagandistických nálosů, které na to nanesla další století. Tak děkuji za pozornost a věřím, že jsem vás neodradil od studia českých dějin 17. století, které bych určitě nenazval nějakou temnou stránkou české historie. Temnou stránkou byla samotná 30. válka, která následovala a která byla temnou pro celou Evropu. Těch dalších 300 let úplně standardně ne. A poslední věc, to, že si z toho děláme 300 let temná, tak je opět takové naše trošku uplakánectví. Pokud se podíváte na Jiráskův román Temno, tak se odehrává mezi lety 1723 až 1729, což jednoduchým matematickým výpočtem znamená, že Jiráskovo Temno je 50krát kratší, než si ho dneska představujeme. Takže ta barokní krajina a ty pohádky Zdeňka Trošky jsou přesně z toho období, které nazýváme temnem a z tohoto pohledu to asi až tak úplně temno nebylo. Všechno má své pro a proti, tak se zbavíme těch historických nánosů. Sebevědomý národ nepotřebuje svou identitu stavět na mýtech zakrytých propagandou. Díky za pozornost. A mějte rádi historii.